Dámy a pánové, vítám vás u tohle kratšího videa Fortnite. Nám s Marvelem oznámil další věci ohledně nového Marvel Zero War komiksu. Jsou líknutý nový covery, jsou líknutý, co budou obsahovat, takže doporučuji dokoukat video až do konce. Nebudu to zdržovat, pojďme se to podívat. Takže první cover, který je líknutý, takhle bude vypadat, je tam Foundation s novým, s největší pravděpodobností Iron Manem. Tohle by měla být víc komiksová verze, takže ten, který byl v Battle Passu a tenhle ten by měl být úplně nový, takže je šance dostat novýho Ironmana, takže kdo ho nemáte, máte se na co těšit. A druhý cover je tady ještě Thor společně se Storm, to jsou taky Battle Passový skiny, ale je šance dostat nějaký nový, plus vychází nový Thor film a je teda líknutý, co v tady těch komiksech bude. Když se podíváme, máme tady třeba sepsaný právě od Happy Powera, tak v prvním Zero War komiksu bude outfit. S největší pravděpodobností to bude Shuri, sestra právě od Black Panthera. V druhém bude Wrap. Vždycky ty komiksy vycházejí po dvou týdnech a vám potom ještě ukážu datumy, kdy to vychází. Ve třetím bude Pickaxe. Ve čtvrtém je Spray, což si říkáš, Spray? Proč by tam dávali Spray? To nebylo ani u toho DC, ale kdo ví. A pátý je loading screen, trochu zklamání upřímně z té trojky a z té čtyřky a pětky. V Red mi tolik nevadí, ale spray a loading screen tolik nechápu. Určitě k tomu bude další set, to znamená, že zbytek bude v shopu. Zbytek si budeš muset dokoupit za V-Bucks, takže očekávajte, že třeba outfit bude free. V shopu bude pickaxe a třeba glider. A co ještě chci říct, když si klejnete všech pět komiksů, které budou vycházet po dvou týdnech, tak dostanete exkluzivní outfit. Ten outfit typu už že bude k pátému komiksu, abyste to pochopili, k pátému komiksu bude loading screen, ale ten loading screen bude s největší pravděpodobností pasovat k nějakému Marvel charakteru. A ten charakter dostanete zadarmo, když budete mít všech pět komiksů, jako to bylo s Batmanem. Batman měl, myslím, že v šestce pickaxe komiks a dostali jste potom, když jste aktuali všechno, i ten skin. Takže to je teda líknutý, všechny ty stránky, tady máte mimochodem datum, kdy to vychází. První vychází právě 8.5. doporučuji, nebo spíš 8.6. omlouvám se, doporučuji, hoďte si follow na Instagram, a to v popisku, budeme dělat speciální giveaway, můžeš tenhle ten komik získat zadarmo plus zadarmo skin. 13. potom 6. vychází další díl, 17. 31. a 28.7. Abych to upřesnil, tady je 17. July. To znamená, vychází to 8. teda 6. pak 8. 13. 8. Já to pletu, sorry, ještě jednou. 8. 6. pak 13. 6. pak až 17. 7. což je divný, ale OK. Pak 31. 7. a pak 28. september? To je září, ale já si myslím, že to vychází dřív. Když tak mám přesný datumy dám, zatím to není líknutý, ale co se vědělo a byly informace, by to mělo vycházet každý dva týdny, ale možná se to bude trošku měnit. A ještě co je líknutý, jak jsem už dělal videjko o tom, že přijde novej Spider-Man 2099, tak tady dokonce ten líknutý cover, který chyběl. S největší pravděpodobností ty skiny můžou, které jsou líknutý z těch coverů, by mohly být v tom komiksu. Ani bych se nedělal, by ten Spider-Man 2099 přišel možná až do šup právě s filmem, protože má být nový Spider-Man, ten kreslený dvojka, sorry, teď si nepamatuju přímo název toho filmu, ale vypadá to, že tenhle Spider-Man taky brzo přijde do hry, takže minimálně třetí Spider-Man je potvrzený, že přijde do Fortniteu. Tady je mimochodem teda ještě jedna stránka, kde to teda je oficiál od Marvel, můžeme to ještě rychle narychlo projít. Tady je to všechno sepsané, co to bude obsahovat, OK, loading screen spray, bonus outfit, jo, tady to píšou, když aktuje všechno, Fortnite Zero 2, nevím, proč to je dvojka, Arrive July, OK, to jsme taky četli. Iron Man and Foundation launch during nějaká mise bude. Měla by to být fakt nová verze toho Iron Mana, to jsem docela zvědavý. Tady máš, koho to je. Jo, takže tohleto je cover k dvojce. Takže možný, že ten nový Iron Man bude ve dvojce. OK, z pěti. Ve trojce tohle třetí, ne? No tady není napsáno, co to je, to nevadí. A to je další potom, ten už taky ukazoval. Jsem zvědavej, zatím fakt jako není potvrzeno, co to bude, ale budu vám o tom dávat další informace, proto mít odběr se zvonečkem, jestli vás tohleto zajímá, follow na Instagramu, tam bylo to giveaway, a jestli se ti videjko líbilo, pomohlo ti to, ukázalo ti to novinky, dej odběr pro další takovýhle content a uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj.